To je on, slavný Ticianův Apollo Amarsyas. Po 8 letech se z obrazárny kroměřížského zámku znovu přestěhoval do arcidiecézního muzea, aby se stal ozdobou výstavy mistrů světového malířství. Jeho převoz samozřejmě doprovázejí velice přísná bezpečnostní opatření. Obraz musí být pojištěn na svou astronomickou sumu a téměř vše, co se týká tohoto obrazu, je obrovsky komplikované a složité, ale krásně komplikované. Kompozice vypráví antický mýtus o pyšném satyrovi Marsyovi, který vyzval k hudebnímu souboji boha slunce Apollóna. Neuspěl a za trest byl pověšen na strom a zaživa stažen z kůže. Ze slz jeho přátel vytryskl pramen frygické řeky Marsyas. Podobně složitá je i instalace, protože samozřejmě my si nedovolíme ten obraz vystavit na zdi bez jakéhokoliv kontextu. Ten obraz je tak významný, že musí být vystaven s nějakým kontextem v nějakém sousedství podobně významných děl. Obraz do svých sbírek zakoupil olomoucký biskup Karel z Lichtenštejnu Kastelkorna. Byl jedním z desítek pláten získaných od kolínských obchodníků s uměním bratrů Instenrédů. Letopočet 1673, kdy se tak stalo, se dostal i do názvu aktuální výstavy v galerii muzea. Navazuje na loňskou přehlídku o životě a díle významného hodnostáře a mecenáše. My jsme přivezli ta nejlepší díla z kroměřížské zámecké obrazárny a v prostorách arcidiecezního muzea v Olomouci jsme je vystavili v kontextu sběratelství 17. století. Na výstavě nechybí díla takových mistrů, jako byli Van Dyck, von Aachen nebo Veronese. Úžasný obrazový kabinet pořídili obchodníci na aukcích velkých anglických sbírek v polovině 17. století. K tou největší sbírkou byla sbírka anglického krále Karla I., který byl v roce 1649 sťat před svým zámkem Whitehall parlamentaristy a v průběhu dalších dvou let byla jeho úžasná sbírka, která čítala stovky obrazů té nejlepší provenience a těch nejlepších autorů rozprodávána. Výstavu si návštěvníci muzea mohli prohlédnout naživo jen zhruba 2 týdny na počátku prosince. Trvat by měla do dubna.